Téma je 1777 aktuálně, nebo od předvčerejška se ještě něco zmužilo? No, je asi o tři víc, ale jasně. Tady to číslo je tam více pěkně. A tohle je oficiální certifikát o tom, že vy jste touto chvíli zařazen do České databanky rekordů a v nejbližším vydání se najdete na stránkách České knihy rekordů, která přináší i kapitolu sběratelství, ale ona má i kapitolu, která se týká českého zdravotnictví, tak my ještě budeme trošičku jako polemizovat u nás, protože mluví, jestli to bude do té nebo té kapitoly. Takže blahopřeju.